Ahoj, vítám vás u nového videa. Dnes uvidíte video, ve kterém maluji jezevčíka olejovými barvami na malířské plátno 18x24 cm. Pokud se vám video bude líbit, můžete dát like a odběr, aby vám neutekla další videa. Přeji klidné sledování videa.
že jste toto video dokoukali až do konce. Doufám, že se vám líbilo a ahoj!